3, 2, 1, break it down. Ale co bych za to dal? Takhle vlastně jak ty, ty debile. Ne, fakt já tě ostříhám. Kámo, ostříháme tě na stream zítra. Ne, dáme stream, ne, stříháme. Ne. Já tě vezmu, vole, s trojkem, nechám ti ostrůvek, normálně na Američan. Ne. The next day. Kolik máš medailí, zatím jednu? Tím jednu za to, že je virgin. Ostříhat, a jo? My jsme slíbili, že tě ostříháme, vole. Oči. Já nabiju strojek a ne. Půjdem. No ne. Jasně, půjdem. Ne. Ty vole, já tě ostříhám, ty budeš sex už jak debel. Dobré, tak dokud mi nenarostou vlasy zpátky, tak nezapnu stream, bacha. Ale když tě ostříhám, tak ty můžeš zůstat ještě jednu noc. No. Tady budu v depresích tu jednu noc. Nebudeš tady budu právě. Takže a. Nebudeš právě, no když dáme content, to to zapnu ještě z toho, vole, z koupelny, jak ho budem stříhat. Víte, co jste teď provedli? Dobrý, Dave, tak budem stříhat, já jdu na to připravit Karla a já tě ostříhám. Chceš nabarvit i? Kam koupíme ti barvu? Ne. Oficiálně vás nenávidím, totální vy***ný svině jste. Normálně, kdyby jsem vás měl tady před sebou, tak vás totálně vy***ven. Normálně bych vám rozflákal ksicht. O opatník byste schytali 4 rány, vám přísahám. Ale bych s váma vozem vy***ný. Něco jste provedli. Cuky stříhat, kámo, dí. On je sotva rád, že dokáže ovládat klávesnici, na to řídit auto a stříhat. No tak to už vůbec, kámo, to nepřipadá v úvahu, že by něco takovýho mohl ten dokázat. Kámo, on... On řekne, nástavec, a jsem bez hlasů, kámo. No to prostě ne, vole, jebe vám. Vy jste úplně... Opatník byste schytali 4 rány, vám přísahám. V Robloxu, týme. V Robloxu, všechno bylo v Robloxu. Teď bych měl třeba si najít holku, že je takový 2%, takový omyl. Až mě cuky ostříhá, jsem v mínusu. Koukni doleva. Proč? On už připravuje náhledovku na video, Hydra. Hydra, teď poslouchej mě. Jestli budu vypadat totální tak to nikam nedáš. To si tě najdu, ale padne špatně. V Robloxu. Offnout kamera, nastavit to tam, vole. Ty na ně můžeš mluvit, vole, ale budu to mít bez kamery. Nechcete mě zachránit, čet? Já mám tam starting, ne? Prosím. Tahám ti za něj! Víc tahej! Tahám! Ještě! Takhle to chceš? Ještě! Takhle to vytáhneš? Ještě! Už to vytáh? Už ho mám! To je dobře, že jsi ho našel! Ne? Vole, přes tím vyprdel. Okej? Ne, to musíme vzít tu opinu. Ne! To musíme vzít tu opinu. To ne! Jo, to bude celý, neměj strach, jo? Počkej, to nebere vůbec kam, ty máš moc dlouhý možná. Máš? Jo, to je dobrý. Aha. Ty máš? Počkej, ještě to není. Pojď sem. Já nechci. Pojď sem, vole. Já nechci. Neboj se, to fakt bude dobrý. Takhle to vidíš? To máš moc krátký. Jako. Takhle, to bude dobrý, hele. Už ti to aspoň trošku, hele. No, ty vole. Ukáž, počkej. Takhle jenom. Tak, to je dobrý, ne? Takhle. Počkej, ukáž, ty to máš moc dlouhý, to nejde. Tak, co je tohle? Mám nečet. Flash. Už tam nemáš vlasy. To jsi mě, kámo, neudělal. To jsi mi neudělal. Ještě to není hotový, ještě vydrž. Počkej, ty jsi tam dal moc vlasů, kámo, kde jsi je vzal, ty vole. Dovolá. Tak, teď to tam je ještě úplně zbytečný, teď to je zbytečný. Je to všechno, teď to si úplně govno. Kaš? Why are we still here? No, koukni. Kámo, to je luxusní náhodou. To je úplně skvělý, ukaž to. Takhle jim odkud byl jsem nějaký 50 let. Ukaž jim to. To je dobrý, Dave. Hele, z každého úhlu pohledu to vypadá dobře. Já prostě vyholenu jenom tuto, ne. Tu část prostě. To je tak hrozný. A jak dlouhý ty vlasy. Asi jak jsem to tam prostě švihnul. Pojď si sednou, dělej. To ne, vole. Dělej, vole. Já teprve začali, dělej, sedej. Počkej, ne, sedej. Máš to na to největší. Jo, bych tě neublížil. Ne, já jsem to si chtěl pocvakat. Ano, já jsem to dal zpátky. Já jsem to zkoušel, jestli to je fakt na to největší, vole. To musíme vzít víc, stejně ty strany, vole. Do vola. Já ho nedám do vola, vole. Ten celý čer, ale... To mi je jasný, že ho chtějí do vola, vole. Bez nástavce takzvaně. Ano. Davíku, já se chci zeptat, hele, začínáš být podobnej docela jako Evilovi, jo, na hlavě, a chci se zeptat, jestli u vás náhodou taky nesněžilo. Bude teprv,
Ale jestli chceš, tak se můžeš přidat. Jako Davíkovi to docela slušilo a teď je to jako docela hrozný, no. Bude ještě horší, teda, bude mu to slušet, neboj. Hele, co jsi mu Cuky za to slíbil, vole? Nic. Já nechci. Ale to má za to, že ty mohl bejt vůbec, vole. A Davíko, a proč se rozhodl holit? Nerozhodl. Jo, to jde, ale dejme, pak ti to sluší. Takhle ze zadu to máš krásně. Kámo, jsem ti kvůli věřil. Kvůli. To mě měl zlýbal. Neboj se, ty strany ty jsou důležitý, už to máš jako hrozný, fakt. Ale on má hrozně, kámo, jemný zběvo, si to úplně nevyznal. Ale já ti to mám dovolat stejně. Čum, ty to mu prostě nejde ostříhat, bo on má tam ty vole, já nevím, pro topec. Čum, ty se mu to normálně točí, vole. Vidíš to? Tornádo. On ty má pak jako tornádo, ty vole. Počkej, ty to máš po dlouhý, ty jsi to s tím průbět, kam to by to Ale ty nechápeš, že ty máš hrozný ty vlasy, vole, vzadu. Vyjebanec, fakt. Vyjebanec, fakt. Máš šílený, kámo, vzadu ty vlasy, kámo, fakt. Ty jsi šílený, možná to. Ne, asi. Do hola. Ono to prostě určitě, ono to čím totiž češeš, vole. A nejde to prostě říct, no, ne. Ti tam vysej vzadu ty vlasy. Tak to by ses postavl. To by prostě čum vaši, hele. No, jediným to by vlasy. Jak ti jo? No, pojď mi to. Ti to musím zbavit, vole. To je fakt hrozný, tohle. To nebude tak hrozný, si zvykneš, vole. Ach jo, to je to, jako tam máš, ty tam fakt máš vlasy hrozně dokola, vole. Ale to kvůli tomu prostě nejde brát, vole. Ty máš normálně to, jestli dělá to, pleška. Jsi se upalej? Ne, to stejně, hele. Dáme to na to, na uši a uděláme ti ostrůvek. Ne, ostrůvek ne. Ostrůvek fakt ne. To si kurže, to vůbec. Budeš vypadat jak ten, jak psal ten, vole. Ne, prostě, vole. Jak ne, ostrůvek je dobrý, vole. Ostrůvek není dobrý. To je jediný střih, který já umím. Ostrůvek, jo. To mi říkáš, že potom si mi vzal kvůli vlasu? Akorát si řekni, jak moc velký ostrůvek chceš. Tady budeš vypadat, vole. Ty máš takový štěstí. Že ti to bude slušet. Že ti nezabiju. Ne, že ti to bude slušet, vole. Ty máš blondětý vlasy, prostě, teda. Nekety. Ale tak takhle to dáme, ne? Ne, ty to dáme. Na 20, úplně nejvíc, ne, ještě to dodělej. No, to musím dodělat ty strany, no, to jsou strany, hele. Taky budeš vypadat. Ne, ty co to? Ne, to bych takhle ostrůvek, takhle bych mi to zpět. Nebudu mít ostrůvek, to už je radši nějaký basta. Ne, ostrůvek je dobrý, vole, to asi já neumím dostracena, ne, ty debile. To neumíš? Ne, jsi se posral, vole, co jsem kadeřník? Či on si myslí, že jsem normálně kadeřník tady, chápete? No jako lepší, kdybychom ti to dali možná kratší, vole, a nechali ti ten ostrov. Jenomže já se zase bojím, že když se to fakt jako postavuje, tak bude to právě. Ale kdyby se ten ostrov dal tady. Uvidíme, když se ti to, hele, na to zkrátím. Ne. Ne, a když se ti to, ne. Kámo, dávám to na 15. Kolik tam bylo učení, 21? No, ale to není takový rozdíl, to máš. To teda je? Já vás stejně miluju, kluci, vole, vem ho do hola, já chci žiletku, na jednou, vole. Ignorovat. Máš nějaký chlupy na péru, koukej se sundat, vypadá to hrozně. To je debil. No jako možná jsme ti mohli nechat trošku delší ten hořejšek. Nekecej, chlap. Nevím, kdo to tam vzal tím strojkem, vole. To není kámo fakt. Kámo, proč si připadám třeba o 15 let starší? Protože tak vypadáš. Kámo, legit vypadáš třeba na 25. Ty vole, ať vzadu jsem to vzal dobře, vole, teď už je dobrý. Dobře, v pohodě. Nemá, máme na to řekne, no co si dělá. A brácha mi řekne. Konečně! Já si rád na bráku ti řekne, vole. Ty drak, co poslal? Tak jsi toho dobře vyjebal, jako. Ale no, dej, máte jedno info na vás. Budu z toho dobrý výnos určitě. Samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte. Dejvíka máte v titlu. Důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch. A mějte se krásně. Ču! Ha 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 ha!